Best for Soil. Anaerobní dezinfestace půdy. Praktické informace. Co je to a jak je využít? ADP. Krok za krokem. Dobrý den, já jsem Landert, vědec z univerzity a výzkumného centra ve Wageningenu v Holandsku. Představím vám metodu anaerobní dezinfestace půdy, ve zkratce pouze ADP. V dalším videu vás seznámím s výhodami a nevýhodami ADP. Co je to ADP? Termín ADP znamená anaerobní dezinfestaci půdy. Je to metoda, která vytváří časově omezené anaerobní podmínky ve svrchních vrstvách půdy. Většina patogenů není schopna přežití v těchto podmínkách a tím pádem umírá. ADP metoda byla vyvinuta v Holandsku a Japonsku na základě pozorování půd, které byly zaplaveny a dlouhodobě vykazovaly nižší stupeň napadení onemocněními přenášených v půdě nebo nematodami. Tento efekt byl vysvětlován nedostatkem kyslíku v těchto půdách. ADP je způsob, jak vytvořit tyto anaerobní podmínky umělým způsobem i v oblastech, pro které zaplavování není typické. Při ADP je aplikována jedna tuna čerstvého rostlinného materiálu, trávy nebo zeleného hnojení na hektar a centimetr hloubky půdy. Z pravidla je zapravováno 40 tun na hektar do hloubky 40 cm. Půda by měla být vlhká, případně dovlhčená. Povrch je pokryt prakticky nepropustnou membránou. V závislosti na cílovém organismu je ponechána minimálně 6 týdnů. Je možné použít v podstatě každý zdroj čerstvého rostlinného materiálu. Může to být čerstvě posečená tráva nebo posklizňové zbytky salátu. Předpokladem je čerstvost. Takže žádná sláma, kali nebo kompost. Výsledky jsou nejlepší na písčitých půdách. Na jílovitých půdách se výsledky více liší. Při ADP se nevyužívá glikosinolátů. Jsou dostupné speciální produkty, nahrazující rostlinný materiál, zajišťující spolehlivé dosažení výsledků především na těžších půdách. Správná distribuce organického materiálu v prvních 20 až 40 cm půdy je velmi důležitá. Čím jemněji je materiál nasekán, tím jednodušší je kolonizace substrátu bakteriemi a vyčerpání zásob kyslíku rychlejší. Půdní vlhkost by měla dosáhnout půdní kapacity pro co nejaktivnější rozvoj edafonu, který spotřebovává organickou hmotu a kyslík. Prakticky nepropustná membrána PNM je využita k omezení proudění kyslíku. Půdní edafon spotřebovává veškerý kyslík. Z tohoto důvodu se bakterie, které jsou aktivní v anaerobních podmínkách, silně rozmnožují a přebírají kontrolu nad půdním životem. Produkují všechny druhy toxických látek, například těkavé mastné kyseliny, které ovlivňují mnoho parazitů a nemocí. Pokud dojde k protržení, například ptactvem, měla by být neodkladně provedena oprava. I když se nejedná o jednoduchou metodu, má své výhody. Schlédněte také video 3 pro informace o účinnosti, dalších výhodách, ale také nevýhodách.